Bylo to jako, jsme využili jednu přešilovku a 5-5 jsme dali taký gol. Já myslím, že to bylo hlavně o tom, že jsme té piky, té oslabení udrželi a neinkasovali jsme žádný gol a to bylo to důležité v dnešním hokeji, jako té přešilovky a oslabení. To hrál hlavní rolu v tomto a to bylo i v dnešním zápase. Já nevím, kolik minut bylo, ale bylo toho hodně. A my samozřejmě cítili jsme, že byl to hodně těžký zápas o jedné chybě a ta byla právě u Liberce. Dali jsme gol na 1-0 a po odraženém puku. A pak tak jak říkám, to oslabení a přešilovky. Jako, byl to těžký zápas, byl to myslím ten zápas top týmu. Jdeme od zápasu do zápasu, ten zápas už je za náma, už myslíme a připravujeme se na následný zápas. Zítra je rehabka, jako já hraju ještě na farmě, takže zítra mám kolejný zápas, ale tým má pauzu. Zase rehabilitaci a v úterý znova nový zápas, takže o tom, co teď bylo, už musíme zapomnět a připravovat se na kolejné vítězství doma, jako venku, sorry, o domu.